Kapitola 0 až 20. A strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej cvičení číslo 1, vymaluj, spočítej a napiš. Lucie Barčaradek. To já si opravdu nepamatuji, jak to bylo v tom cvičení číslo 1. Tak se na něj podívám. První Lucie. Lucie tady by ráda koupila mamince 10 červených tulipánů a 6 žlutých tulipánů. Tak to si musím zapamatovat. 10 červených, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, až k té silné čárce. I hned zapíši. A juj, já jsem zapomněl. 6, 6, 6 a 6.

Barča. Barča, kde je? Barča je zde. 10 a 7. Takže informaci máme. Takže 10, to bude až k té čárce. Většinou, když je tam ta čárka, tak to uznačuje 10 a 7 k tomu. Tak to se můžu řídit tady tím nad tím. Tady to bylo 6 a 1 k tomu. Mělo by to být dobře a. Zelená žába to vždycky odskáče za červenou a modrou dohromady. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 mohu zapsat. Takže 10 červených skoků a 7 modrých skoků. Ta sedmička se mi nepovedla. Tak lepší, rovná se 17. Tak máme i druhou radka. Zjistěte, už víte? Vymalujte, vypočítejte. Hotovo, dejte se do práce.